Dámy a pánové, našimi dalšími hosty jsou Pavel Soukup a Jakub Němčok. Pavel Soukup, režisér, Jakub Němčok, herec. Rád bych vám pogratuloval. Získali jako první historicky český seriál, sice krátký seriál, ale seriál, cenu Emmy. To je něco. Děkujeme. Pánové, gratuluju. Myslím, že to bude začátek nových časů. A je to za seriál Marty is Dead. Přesně tak. Který je o kyberšikaně. My tady máme na to trailer nebo ukázku, upoutávku. I ty titulky zaujmou. A vy jste to vysílali na MOL TV nebo kde? No. Na první pohled se zdá, že šlo o běžnou nehodu. No, nový thriller inspirovaný skutečnými událostmi. Jo, a taky to získalo tuhle cenu. Ano, nejlepší webový seriál ve střední Evropě, že jo? No tak to je ohromný úspěch. A vy jste to režíroval, vy jste hrál Martyho. Ano. Můžete tak stručně říct lidem, o čem to je, jenom tak stručně? Je to detektivka, kde hlavní postava je táta tady mrtvýho Martyho, který otevře jeho počítač a vlastně objeví v něm tajemství jeho života, nějaký druhý život, který vlastně vede, o kterém nevím. Neměl tušení, a který vlastně, který vede, nebo ty indicie, které v tom počítači najde, tak vedou k jeho smrti. Mm-hmm. No a vy jste nám to dělal casting nebo něco? Přesně jo. Tak. Ne úplně jednoduchý. Nejtěžší casting, co jsem já teda osobně zažil. Já i na kterém jsem byl teda, protože já nemyslím, že jste to dělali schválně, ale vybrali si tam jako na castování zrovna scénku, dle mýho jako na zahrání úplně nejhorší z toho filmu, teda z toho seriálu, pardon, na casting ještě něco horšího. Jo. A asi to prozradím, ono to jako nic moc nepůjde, jenom trošku. No. Ale vlastně na tom castingu hledali kombinaci vlastně toho Martyho a nějaký ty jeho přítelkyně. Jo. Tudíž já jsem se tam třeba musel líbat se 6 úplně neznámýma holkama. Čili, a vy to popisujete jako jeden z nejhorších castingů? Bylo to takový, ne že jako hrozně... A oni byli nějak nevzhledný? Nebo? To ne že byli nevzhledný, ale že všude byli furt kolem lidi, že jo? A to jako, nebo jako spoustu. Jste zvyklý se líbat tak nebo samotě někde jako spíš? Spíš, no. No tak chápu, že ještě takhle přijde někam na... Těžší tam bylo spíš vytvořit nějakou emoci nesmělosti, což naopak jako Kubovi moc nešlo, protože je zvyklý se líbat s různýma holkama a... No já myslím, že ho zaskočilo jenom, že to bylo takhle v tom prostředí. On totiž, to je jako další věc, on Kuba vypadá hodně mladě, ve skutečnosti mu je 36. A je to vlastně jako nejstarší, jeden z nejstarších členů štábu na place. A vyjádřit jako 16-letýho kluka, který se, a to je pravda mimochodem, že jste mnohem starší, vyjádří 16-letýho kluka, který se má stydět před svým prvním sexuálním zážitkem, nebylo jako jednoduchý, bylo to možná podle mě těžší to zrežírovat, než to líbání, do toho se celkem měli. Jo. Všichni. Bylo to nic strašného, jo, ale... Bylo no tak zaskočilo vás to, že na castingu jasný. Člověk je takový nerozehřátej, že jo? Pak tam třeba přišla jedna holka, tam měla třeba hlavu a půl byla větší a jsme si už sedli na ten gauč a řekl, a to vám vadí, když je žena větší? No, trošku... Já už dneska nesnáším, když jsou menší, no. Ale třeba jako byla větší, ale třeba byla nezletilá, takže... To bylo třeba větší pro nás jako problém. Ne, my jsme tam spíš řešili, co si můžeme dovolit, co s těma dětma tam můžeme podniknout, a ten casting byl v podstatě i o tom, aby jsme znali nějaký jejich mantinely a jejich jako hranice, co jsou schopní, což nebyl jako parametr výběru, ale spíš, aby jsme vůbec jako věděli, jak ta scéna má vypadat, aby... Říkala, co má, zároveň byla vlastně správně natočená. A jak to vzniklo, ten seriál? Kdo byl iniciátorem toho nápadu nebo scénáře a tak dále?
Myslím si, že námět vznikl z mý hlavy a byl ještě trošku jiný, než to, co to do toho seriálu prolezlo. Já jsem tehdy se inspiroval hodně kauzou, která tady byla asi před 2 nebo 3 lety. Jmenovala se to Modrá velryba. Možná jste někdo zachytili. A tam vlastně byl podobný mechanismus, kdy existovala na sociálních sítích nějaká hra. Ta kauza byla z Ruska teda, a na ruských sociálních sítích existovala nějaká hra a ta vedla děti skrze plnění nějakých úkolů k sebevraždě. Tím jsme to vlastně jako začínali a tam se pak zjistilo, že je to jako hoax, že to je falešná zpráva, že je to celý jako jinak a že to není takovej horor, jak se to zdá. A při té příležitosti jsem se potkal s Martinem Kožíčkem, což je tady asi nejlepší český expert na internetovou bezpečnost. A ten mi jako řekl, že vlastně v tom českém internetu nebo obecně jako v tom internetu jsou schované reální hrozby, které jsou mnohem strašidelnější, než je vymyšlená Modrá velryba, a tak jsme začali rozvíjet trochu jiný téma. A z toho to vzniklo. A vy jste vlastně syn Pavla Soukupa, že jo? Ano. Toho já znám od dětství, no. Já si vás pamatuju z chalupy, no. Jo. Že jste o tom nemluvil teda. Máte nějaký otřesný zážitek z toho? Ne, to ani ne. Ne? No, tak my se s tatínkem známe. Vy jste mu podobnej teda. Jo, vážně. No. Já knír mám dobrou chvilku. A na tím knírem, tak celkově je vidět, že jste jaksi jeho synem. No a vy, Jakube, tak jak byste se k tomu dostal? Tady vás pozvali na casting. Můžu se napít. Proto jsem to nalil. Mám hrozně sucho v puse. Děkuju. Oni vás pozvali na casting. Jak jsem se dostal teda k tomu Martimu, nebo jak to celý začalo? No casting asi, protože jste to udělal nejlíp, že jo, ale... No, to mě prostě někdo zavolal, někdo mě někde se viděl, někde jsem se jim líbil a říkali, hele, tyhle by ses tam asi hodil pohledově, tak to pojď zkusit to. No ale tak vyhrajete, že jo? Ano. Vy jste chtěl na konzervatoř, tam vás nevzali, nebo co? Přesně to. Z toho si nic nedělejte. Už dlouhá léta si z toho nic nedělám. No. Aha. Ale tak občas něčem hrajete, že jo? No tak jak si... Je to radost. Rád bych se tomu věnoval jako i do budoucna, jinak momentálně jsem jako technik spíš. Momentálně. No, tak jasně, teďko je taková doba, no. No tak hlavně, ono jako se moc nehraje a já mám i vystudovanou průmyslovku. Aha, moc se taky nelítá moc, ale ono se teďko jako je přestávka, no. Já jsem za to byl hrozně nerád, ale teďka se to obrátila ta karta. Vždycky se říká, že všechno zlý je pro něco dobrý. A ta škola ta pro mě jako nebyla úplně jako jednoduchý tím projít, ale teďka právě. Teď se hodí. Je dobrý mít ten list. Jako a jo, vy jste dělal něco. Průmyslovku nebo co? Tak. Jo. Takovou trošku filmovou, ale o filmu. Jo, tu filmovou, aha. Jo. No ne, tak hraní je teďko v takový pauze. No ale tak to, podívejte, vy jste hrál v takovémhle seriálu, který má ohromný úspěch, o tom není pochyb přece. No, bylo to pěkný, jako ještě moje taková prvotina, jsem nikdy takhle velkou roli v žádném takovémhle projektu neměl. Takže to víc potěšilo. No a je to krásný, tak tady nikdo Emmy nemá, to máte jenom vy? To jsem slyšel, no. A to není, no slyšel, a to není jako cena tadyhle od někuč. Taky lev, to je jako... No Emmy je Emmy, to jo? Jako má svou... Co se na tom shodí? A taky to má samozřejmě svou váhu i v rámci mezinárodního hodnocení. No a tak... Oslavili jste to, když jste to, já jsem koukal na ty fotky z toho, když se čekalo na, vy jste tam prý ani nebyl. Nebyl, no. Jste byl doma, jo. Já jsem spal. Jste spal. Ale jako to bylo omylem, to nebylo tak, že bych jako spal jako na truc systému. Když se čekalo na vyhlášení. Prostě, ty usnul. Když se čekalo na vyhlášení Emmy, mě baví ty první fotky, tyhle ty. To je takový proti těm americkým, jak vždycky známe, jak se čeká na vyhlášení. A tohle jenom sledujte tamhle třeba jako Sáru, to je taková situace, kdy to ve sluchátkách slyšel jenom tamhle pan producent Kuchynka. Jo. A nikdo jiný to zatím jako nevěděl. Ráťa už něco tuší a tamhle všichni ostatní teprve držejí palce a dozvěděli se to vlastně tak jako o 3 vteřiny později, to došlo všem ostatním. Všem ostatním. No, ale to tady už to je docela to, ale ta fotka předtím ukazuje takovou rozvleklou atmosféru noční, nebo jakou? Budu už to nějakou dobu, jaký dlouho... Jako no a tohle je celý tým, jo? V podstatě jo, plus minus asi třeba 5 lidí. Jo, no to je úžasný, no tak to je ohromný. No tak radost byla asi velká, tak byli jste překvapení trošku? Jako já jsem měl splněnou už tou nominací, abych pravdu řekl. No, to je se jako vlastně nemluví a myslím, že to už byl jako fakt gigantický úspěch. No, to byl, no. A já jsem vlastně zjistil, že každýho zajímá až to vítězství, nebo minimálně mediální sféru, takže vlastně až potom se o tom začalo trochu mluvit, ale já už jsem tou dobou byl dávno spokojený třeba. No to chápu, že nominace dobrý, ale tak tohle je bomba.
Ale má to, ono to má svůj význam, skutečně. Jo, mě to i předtím docela, trošku mi to i proletělo hlavu, že by to mohlo jako vyhrát, jelikož to téma je jako skvělý, je to něco, o čem, nebo ne skvělý, to se tak jako říct nedá. Je to něco, co tady jako ještě fakt nikdo v takovémhle stylu nepodal a je to něco, o čem se potřebuje mluvit čím dál tím víc. No to myslím, že je další na tom záslužná věc. Já myslím, že spousta lidí vůbec nemá potuchy, co tak kolem nás krouží. No, neexistuje výuka internetové gramotnosti na školách. No. To je jako problém, který se snažíme nějakým způsobem napravovat. No, ale ona internetová gramotnost, no, to není tak jednoduchý. Ona to není jenom internetová gramotnost. Vy musíte být schopni dát do souvislosti víc věcí. Jako říkat vám, hlavně nevěř falešným zprávám, nestačí. No to musíte umět poznat, co je falešná. No ještě. A ono je to čím dál těžší, protože se s tím pracuje i deepfake už dneska a trvá už jenom den, aby se pak nedalo zjistit, kdo ho udělal a tak dále. Takže... Jasně, ale myslím, že je ta škola, kdyby to byl jako pak fakt povinný předmět, což si myslím, že je fakt na místě. No to je asi pravda. Kdyby vám to prostě nějakým způsobem štípila. Štípila by vám jako obezřetnost a schopnost aspoň jako podvědomě si z toho jako vzít nějaký základní pravidla, jak co ano, se má. Ano, máme takový malý problém, kdo to bude učit. Musí to zase učit mladí lidi, nesmí to učit ty lidi, kteří když o tom teďka mluví, tak říkají, že by nejlepší bylo, kdyby dítě na internet vůbec nešlo. No to jako, protože elektřina zabíjí, tak ji nebude používat. Ne, tak to je prostě jako řešení těch jako starších paní učitelek, co tam přijdou z té občanské výchovy a začnou teda jako vezmu si jako vedlejšák, že jako hodinu budou mluvit teda o internetu a řekne se, že internet je zlej a čau a to je vlastně, nebo sociální sítě, že byste neměli pouštět, protože to zbere čas a já nevím co. A to je nesmysl vlastně. To bych vám rád nabídnul jako námět a Jakub by v tom mohl rád, že byste udělal horor o českém školství. Zkuste se nad tím zamyslet, vy byste to udělali dobře. Myslím, že jsem takový film, že existuje, jmenuje se Bastardi, myslím. Ale jinak ještě jednou vám gratuluju. A děkujeme vám za to, že jste pro nás udělali tak dobrou vizitku, protože to je i optimistický povzbuzení pro ostatní. Ještě jednou gratulujeme děkujeme a děkujeme. Moc. Pavel Soukup, Jakub Nemčok. Tak. Vám ještě něco ukážu a dívejte se. Chtěli jste to? Machrovina. Jsem chtěl, aby viděli piloti hlavně. Že tady pracuju taky s technikou. Tak, to by bylo, dámy a pánové, pro dnešek všechno. Těším se s vámi za týden na shledanou. Buď tady v divadle Archa, nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.